Zdar z lidí, tady Kaspy a to je takový video. Co? Jsem. A jsem tak na počítači a napadlo mě, že bych teda mohl natáčet fakt jako hodně her. Ne, pardon, jsem nechtěl. Okay. Že bych natáčel hodně hry. Napadlo mě tak, jsem se tak koukal, tak nějaký ten Farming Simulator 2000. Běž pryč, Tome! 2015, takže Farming Simulator 2015. Oh yeah! No, takže už jsem tady. Musela stopnout. Zapal jsem si sluchátka, takže doufám, že mě... No, krása. Na tom jsem dělal na mém kanále druhým unboxing. Jo, takže... Tak. Mikrofonem, aby mě teda líp slyšet. Trochu dělám věci na počítači. Jinak ten Farming Simulator 2015. Pak když tak bych časem mohl dělat klidně live streamy na třeba jako, že bych hrál a jo, třeba multiplayer, třeba bych hrál Euro Truck Simulator 2, Mafiu 1 nebo 2, jestli byste chtěli. No a podíváme. Fraps. Jinak budu to natáčet na Fraps a upravovat to asi na Camtasia Studio. OK. OK. Vidíme sem. Nebo ne, hodíme to na složky. Nechám to na plošně. Stáhneme. No a nějaký třeba Far Cry 3, ten se mi hodně líbil. Jsem se to koukal na nějaký let's playe od Flygana a ještě jednoho youtubera. Ty se mi líbily. No a bych pak něco mohl ještě hrát, natáčet. Mě to natáčení hodně baví, teďka nějak začalo. No a toto bude taky dlouhý video, takže se na to podívejte úplně celý, protože by to mohlo být zajímavý. Co je toto? Koš. Fraps. Toto může být. No a to bude fakt luxusní, protože jo, jsem natáčel. To akorát mě teď nejde internet, což je škoda. Jakože na ten router nejde. Tak. Já jinak jsem na jiný Wi-Fi, takže pro vás videa budou. Ale na tom počítači ten router, co je v ložnici, ten furt blbne. Nevím, co s tím je, takže nejde vůbec internet. Škat, nebo že by šel. O tom pochybuju. Kat? Co se děje? To napínavé. A stále nic. Takže tady pár položek. Ano. Ještě. Ne. Oh, on the internet! Ne, potlesk.
krát děkuju za 3 odběratele, jsem nečekal, že natočím jedno video, už budu mít 3 odběry. Fakt děkuju. Fakt mi napište do komentů, ale opravdu ne jako vždycky. Já tě vidím. Ty, co nepíšeš ten komentář, no? Ty, tebe, no? Tebe. Ty ho napíš. A můžete mi fakt napsat komentář, jakou hru byste chtěli. Jsem chtěl e-mail. Už nic. Já si křup prsty. A toto fakt bude taky dlouhý video. Určitě to dám do partu. Spište. Bude to asi 5 partů. Aha. Bude to nějak plus minus 8 minutový. Nejmocnější člověk světa je Putin. To je velký kluk. Odhlásíme se. Jdeme na jiný e-mail. Takže... A fakt byl bych rád. Ne. Prčíc. Aha. Neblokuje klávesnice a já jsem z toho na prášky málem. Okay. Takže tento part bych ukončil a hned jdu natáčet druhý.